Autovodi, utrpěli jsme ztráty, ale neprohráli jsme boj. Musíme se rychle vrátit do hlavního stanu na opravy. Autovodi, proměna! Odjezd! Zničení autovotu mám teď už na dosah ruky. S pomocí síly antihmoty v energokrychlích je rozbiju na molekuly a ovládnu vesmír. Vaši, vypadáte jako smuteční hosté po hromadné bouračce 50 autáků. Počkej, ty a zdravotník, musíte je dát zase dohromady a rychle. Rychle vyvádíte, hrdinové. Tahle spojka je moc citlivá. To všechno je moje chyba. Kdybych si ten vzorec antihmoty nezapamatoval, přátelé, tak by ho Megatron nikdy nedostal. Může si přece vymazat mozek. Podívej, Čipe, měl bych pro tebe takový návrh. Pracuji na jednom projektu a myslím, že vy dva mi můžete pomoct. Výborně, tentokrát žádný autobot mi neunikne. Úplné vítězství bude moje. Musíme se na ně připravit. Ty jsi tomu posledně moc nedal. Příště nás nedostanou. No dobře. Hej, hoši, nechte toho. Teletran právě zaměřil Deceptikony. Jsou na cestě. Nemůžu vám říct, co nás čeká. Je nutné je zastavit a my jsme jediní, kdo to může dokázat. Jsou v útočné formaci. Až s nimi skoncujeme, tak budou litovat, že byli vůbec kdy vyrobeni. Tak tedy, přátelé, jdem na to. Máš ti plecháči, až vidíme, jestli něco vydržíš. Hej, co říkáš na tohle? Vy vejtahové, zapomněli jste, že jsem tady ještě já. Mám pocit, že naše tryskové judo potřebuješ ještě malinko zdokonalit. Co? Proč mi to říkáš? Promo prasku, co je s tou antihmotou? Pozor, autoboti! Právě se chystám proměnit na nejmocnější zbraň v celém vesmíru. A já proměním autoboty na atomy. Připadá mi, že to bude docela zábavný. Hej, vytáhněte mě odtud. Já jsem nepřemožitelný. Nikdo se nemůže proti mě postavit. Nikdo, slyšíte? Nikdo. Nikdo? Nikdo. Výborně, hoši. Teď nebo nikdy. Tak tedy teď. Konečně! Budu to já, kdo zničí Optima Prima! Pojď, Prime! Roztočíme! Co? Krtiči, pomoc! Vezmi kanon na antihmotu! Ty ubohý blázne, mě se nemůžeš rovnat! Spajku! Za tohle tě spálím jako prvního. Jestli bude Ravkův vynález fungovat, tak asi ne. Kontrola nad počítačem dosažena. Zvolen nový cíl. Pajku! Dokázali jsme to! Co se to děje? Ztrácím kontrolu nad svými manipulátory. Pomoc!
Trtiči, ty hlupáku, Teletran ovládá tvé reflexy a moje antihmota dosahuje kritické teploty. Musím se jí zbavit dřív, než mě zničí. Oni nás připravili o vítězství, Mizarové. Disaptikon, ustoupím! Mizerní Autobotové, Disaptikoni, ustupme. Musíme ustoupit. Ustoupit! Gratuluju, Čipe. Pomohl jsi k vítězství, jsi hrdina. Hrdina? Opravdu? Podívejme. Jasně, že ty. Ty nejsi Autobot a přece si sem přišel. Nebál ses riskovat, si chlapí. Jsme hrdí na to, že jsi náš přítel. Jeden malý usmrkaný kluk se postavil mezi mě a vládu nad celým vesmírem, ale brzy se pomstím a nakonec zvítězím já. V českém znění hráli Zdeněk Junák, Jiří Broš, Ladislav Běhůnek, Milan Horský, Zdeněk Bureš, Tomáš Sagher, Jiří Balcárek, Milan Wagner, Jaroslav Kuneš, Jiří Tomek, Karel Mišurec, Ladislav Cigánek, Přemysl Přichystal, Rudolf Kokeš a další. České znění připravili překlad Petr Slavík, české dialogy Milan Mesány, dramaturg Rostislav Lancman, produkce Hana Husníková, zvuk a režie českého znění Jindřich Stožický. České znění vyrobila firma Davaj, studio Brno, Dabing.